Právě vychází ABčko s Flashem, robotické ponorky nové generace, tisíciletý kocour Janik, nejrychleji rotující hvězda, Aljašská sopka a Julius Caesar, nejzelenější továrna na světě, detaily o filmu Flash, návštěva u netopírů, pokračování komiksového péráka, vystřihovánka vytištěného domu a těžkého tahače. S ABčkem se nudit nebudeš, ABC informuje, baví a podporuje tvořivost. Další novinky a archiv starších čísel najdeš na abčko.cz. ABčko je vždycky s vámi.